dalšího videjka a dneska dalšího videjko z Minecraftu. Dneska lidi se společně podíváme na jednu takovou zajímavou mapu, která se jmenuje Firebanks Fire Station. V této mapě v podstatě si vyzkoušíme roli nějakého toho hasiče v Minecraftu. Jo, nikdy jsem si v podstatě jako tohoto nikdy neskoušel v Minecraftu stát se hasičem, ale dneska konečně budeme mít tu možnost, protože tady máme úplně speciální mapu, která je na to úplně totálně dělaná. Budeme v podstatě teď dělat dneska tři věci, a to konkrétně to, že budeme spravovat hydranty vodní, momentálně teda u nás jako teda u nás takovýhle hydranty teda moc jako ani nejsou, myslím, že vůbec skoro nejsou, ale jakoby v Americe jsou takový hydranty červený, vypadají asi nějak takhle a vždycky jsou na ulici rozmístěný právě pro ty hasiče, aby z toho mohli právě brát vodu, že jo. No a právě my tyhle ty hydranty budeme spravovat, protože oni evidentně asi nějaký prostě jsou poničený nebo co a my musíme spravit. Další věc, co budeme muset udělat, je to, že klasická práce hasiče je to, že musíme zachraňovat kočky ze stromu. Chápeme se, prostě taková ta klasika. Takže budeme zachraňovat kočky ze stromu a zároveň budeme taky, myslím, že potom i hasit nějaký věci určitý. Takže jsem docela dost zvědavý, osobně se jako dost na to těším na tu mapu. A lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, a když tady bude, dejme tomu třeba nějaký těch 800 lajků, protože to videjko tak to bude vážně super. A já jako tak koukám, jak jsem hrozně tmavej. Takže já jdu spravit rychle světlo, ať tady nejsem úplně totálně takhle přetmavený. Tak super, už je to v pohodě a jdem se teda lidi do toho nějak pořádně vrhnout. Já tady mám teda nějakou knížku, jakože General Info, ve kterém já si vrhnutně musí jako nějak jako dát nějaký jako instrukce a podobně. Koukám, že tady je Fire Extinguisher, což je teda hasicí přístroj, ten mám tady, takže ono stačí, že prý tam stačí dát jakože interact nějaký with any fire extinguisher to pick up it, jasně, blablabla, jo, budeme moci takhle hasit, aha, no, řešit to asi nebudem, tady máme dokonce i nějaký challenge, dokonce, že musíme teda uhasit nějaký baráky, takže to bude celkem hodně zajímavý. No a hlavně jsem zvědavý na to, jestli samozřejmě budeme jezdit v nějakým hasičským autem, ty krásy, jako jestli jo, tak to bude parádička. Okej, dobře, tak my mu teďko asi vylezeme ven. Já ji koukám, že tohoto je, please dám tu teleport to player. Teleport to fire station, jasně, když se budeme chtít potnout zpátky sem. Tohoto auto já můžu využít, abych... My si můžeme takhle otevřít auto a nasednout do něj a jet. No tak to je mega hustý. Tak tohle bych třeba vůbec jako nečekal, takováhle interakce tady ty kráso. Ale koukám, že jo, jsou tady ty kráso hasičský auta, takže já radši pojedu hasičským autem. Jinak by the way, tohle je ten hydrant, jak jsem vám tady říkal, jo. Takovýhle hydranty v podstatě v Americe jsou, jo, by the way, kdybyste to nevěděli. Tak, otevřem si, nasednem a někam jedem. Šma, to je hluk, ty kráso. Jdeme teda hledat nějakou akci lidi, ajajajajaj, první věc, co tady teda máme, je to, že tady máme teda tohoto rozbitý. Problém je, jo, se čím pravým tlačítkem na to dát, jasně, a tím to takhle krásně spravíme, oh nice, tak to bylo easy. Dobře, takže jednu věc bychom měli hotovou, z 10. Což je docela jako dost málo, jako, co si budem. Hele, tenhle ten trak mi přijde, že je hrozně hlasitý, takže já si tenhle ten trak asi brát nebudu, já si radši vezmu spíš takovýhle nákladák. To bude možná lepší, si myslím, a jedem. Jo, to už je lepší zvuk, ty kráso. OK. No tak jdeme prostě hledat teďko nějakou akci, aby jsme tady teda mohli něco živo samozřejmě dělat. Přece jenom jestli tady jako jen tak prostě nic jako nebude, co bychom třeba mohli uhasit a podobně, jak to bude pěkná nuda. Já si chci něco tady jako pořádného udělat a koukám, že tady se jako něco děje, takže tady to asi taky teďko zavřeme, paráda. Tak jdem znovu teda nastoupit, ajajajajaj, dobrý den, máme tady nějaký požár, no tak to bychom měli asi uhasit. Justy, jaký to je taková, tak, taková 3D textura toho ohně, ty krása, to se mi hodně líbí. OK, tak, oh. Takže takhle se hasí tady, jo, OK, zajímavý. Musím teda uhasit vždycky dvakrát, teda jak na to, když má vylez tam, to je jak u dementů. Vždycky dvakrát, abych teda teda uhasil celý ten oheň, chápu to dobře. Takže jo, jdem se do toho vrhnout, takže raz, dva, dobrý, nice. Dokonce vám z toho jdou taky nějaký jedničky, takže jakoby v podstatě, jakože za to máte asi nějaký body nebo něco takového, předpokládám. Hej, vůbec třeba jako nevím, ale hej, to je hustý, jak si to takhle hasí. Mě by celkem reálně zajímalo, co to jako je v Minecraftu, jako tahle ta věcička, co si, víte co, jak to myslím, že co to v té přetexturované fázi jakoby potom jako je, že jo.
Když tady ten extinguisher, ten hasicí přístroj mi to ukazuje, že to je nějaká teda slza ďasa. Což je teda ta slza, ježišmarja, tý velký bílý věci z nédru boha. Víte, co mám na mysli, já teďko nevím, jak moc se jmenuje v češtině. Gasta, nebo ne v češtině, v angličtině. Gasta to je teda jeho slza. Takže asi tak, zajímavý, že v češtině se to jmenuje ďas. Nevím, jako kdo tohoto se takhle překládal, to je pěkně naprv. Tak, teď ho to ještě zapálíme, uhasíme, a no tak, nepadej dolů. Takhle nepracují hasiči boha. To je ten naprd. Jsem takhle, hej, mně přijde, že ta postavička je retardovaná, nebo jako, mohlo to skákání toho parkouru přece jenom v té verzi pro Windows 10 je takový trošičku jako retardovaný, no co si budem. No a dobře, hele, tady to jsme uhasili, to tam nepřeskočím. Hej, jak si tam mám dostat, tam nepřeskočím. To nedám. To je moc vysoko. Moc daleko, hej. To se mi moc jako nelíbí. Jak tam mám došáhnout? Můžu použít tady tohleto? Nebo počkej, můžu tady použít teda ten žebřík? Já ho můžu použít! Aha, počkej. Ale, no on je k ničemu, ne? Mě to aspoň teda mám dát, teďko přijde. Čiž na to. Já ho můžu akorát maximálně jako takhle tady položit a no vylézt po něm moc jako nejde, no, takže ten žebřík je tady celkem jako k ničemu takhle, když to si budem. Maximálně, co si myslím, že by, no to já pochybuju, že budu moci jako takhle na to vyskočit nahoru. To asi ne, no, a tak nevadí. Uhlasil jsem, co jsem byl schopen, aspoň jako něco, i když já si myslím, že tak i tak se mi to teda jako tady nepřičte, protože jak to říct, no, jednoduše, oni chtějí po mě, abych uhlasil celý oheň, že jo. Já jsem teďko v rychlosti jdu kouknu, jestli náhodou tady nemůžu, ne, nemůžu tady vyskákat třeba na střechu z druhé strany. Nejde to, nevím, jak se tam mám dostat, lidi, nevím, jak to mám udělat. Je to teda pěkně na prd, štve mě to, ale já tam prostě na druhou stranu nepřeskočím, to nedáme. To, ono to je strašně daleko, hej, jo, vidíte to sami, že ono to je strašně daleko, to prostě to nejde jen tak přeskočit. Aha, tak prejde. Dobře, takže jo. Evidentně to uhasíme. Já jsem si myslel, že to nejde uhasit, takže za to se omlouvám. Že já jsem dement, já to tam nepřeskočím prostě. Ok, jednou uhasit a tamhle ještě, takže přeskoč, ok, tohoto uhas. A poslední oheň, teda pokud se nemýlim. A nebo taky ne? Já už teda jako nic neslyším. Já jsem jako čekal, že mi jako přibydou nějaký body a takhle, ale ono evidentně vůbec nic mi nepřibyde, no. No nevadí, takže uhasili jsme teda jako první oheň, za to já jsem teda osobně rád, že mám teda jako konečně první oheň za sebou, když nemusel jsem se s tím teda takhle párat, když mám teda, mi to nic nepřičetlo, že jo, já jsem myslel, že mi to něco přičte a ono prd. Tak nic, no. Ještě bych si chtěl zkusit teda zachraňování teda té kočky, protože to jsem tady zatím teda vůbec jako neviděl, nebo by mělo být podle mě něco na zemi, jo, že tam, ne, jaký bude asi hořet, co? Proč jsou tady tyhle ty nákladňáky, o cože vevnitř hoří? Kde je oheň? Kde je ten oheň, já jsem připraven. Mně přijde, že to bude hořet někde nahoře, o což to bude hořet někde nahoře, jestli ne, tak a půjdu nahoru zbytečně, tak budu naštvaný. Ale jako přijde mi, že to bude někde tady jako nahoře. Při nejhorším, aspoň když vylezu nahoru, tak alespoň budu vidět snad, kde teda hoří, no, tak super, no. Tady teda nikde nehoří, ale jo? Hele, počkej, teď musím nějak přeskákat. Tady vážně reálně hoří. Ale my jsme jakoby v podstatě na střeše už toho ohně. Kde teda hoří přímo reálně? Pode mnou? Jo, reálně přímo pode mnou hoří, takže musíme rychle dolů. Rychle dolů musíme, jdeme to uhasit honem. Tady se dolů. A sem. Kde pak to hoří? Dobrý den. Oheň? Ne, tady není oheň. Tak jinak, ještě musíme dál. Tady? Ha, jo! Yeah. Hasíme ty kráso. Dělej, has. Snažím se, co to jde.
Vlasto, pravý tlačítko, dobrý, nice. Ještě? Ještě jeden oheň, halo, dobrý? Je nade mnou, ale to já neuhasím. To mě nejde uhasit, když to takhle tam z druhé strany, hej. To bohužel tady se ty dva ohně asi neuhasíme, lidi. To jsou jediný dva ohně, který teda uhasit nemůžu, no. To je na prd. A tak aspoň jsme uhasili v fulzovkách nějaký ten oheň v tom baráku, jo, takže aspoň něco jsme jako udělali, víte co. Dobré, takže hele, to bychom teda měli, furt jsme teda nenašli kočku, kterou můžeme zachránit, protože mi teda to hodně reálně zajímalo, jak mám používat ten podělaný žebřík. Že když ho tam vždycky položím, tak prostě nic s ním dělat nemůžem, to je úplně takový fakt jako, nevím, jak to tam jako ty tvůrci té mapy jako měli v plánu, jak to prostě měli v plánu, jako, protože, nevím, je to prostě nějaký zvláštní, jo. Tady je kočka, hele, Číčo, ona ta kočka, radši než abych ji zachránil, tak radši z toho stromu se skočila. Wow, tak super, tak máme tím pádem hotovo, ne? Čau Číčo, má zdrhla, no. Tak jo, aha, že jsme tam hodili teda ten žebřík, tak jsme ji zachránili, jasně. Jo, já ji zachránil tímhletím, jo. Říkejte si to takhle, je mi to úplně jedno, hej. Tady toho to teda krásně zandáme a no to ani musím naskakovat, protože tady máme další oheň. To si děláš srandu, takový obří požár. No tak to teda... Regulárně jako musím říct, že teda jako nechápu, jak se to tady sakra jako rozjelo. Ale bude to teda práce jako na díl, teda to bude práce jako na hodně dlouho. Já se stejně k většině těm věcem ani nedostanu, protože oni jsou tam potom na rohách a podobně. To bychom fakt reálně museli mít ten vysunovací žebřík právě jako z toho auta. Ale bohužel tady teda momentálně jako nefunguje, no bohužel. Je škoda, že řekl jakýhle detaily, na to třeba jako zapomněli, že třeba by mohli reálně fakt tady vidět nějaký auto, který prostě fakt jako má vysunovací žebřík nahoře, jak jsem to momentálně chtěl udělat, že jo. Ale no bohužel to takhle nefunguje, no. Dobrý, už to máme skoro uhasený celý. Dobrý, pojď, paráda. A jo, ještě tady. Tyjo, tady toho je, tyjo. Jak svin toho tady je. Good. Ano, tohleto. Pojď, uhas to. Uhas to, ne, podělaná tráva, lidi. Na prd tohleto. OK, hej, zajdeme teda nahoru. Já jsem teda osobně zvědavý teda jako kam až se dostanem. Jo, se asi nedostanu vůbec nikam. Jo, tak tady tudy se někam dostanem, ale hlavně by mě zajímalo, kudy teda můžeme jít nahoru. Jsou tady někde nějaký schody? Mně přijde jako, že ty tvůrci mapy trošičku jako nepřemýšleli nad tím, že jako reálně já se jako potom asi nahoru nedostanu, když teda jako tady nejsou žádný schody. No tak my se nahoru nedostanem. No nejsou žádný schody prostě nahoru. To si děláte ze mě legraci, ne? Tch, jak to stavili, by mě fakt reálně zajímalo, tyjo. Nechápu lidi. Hej, no nicméně lidi, já myslím, že tady bychom to dneska mohli ukončit. V podstatě, vyzkoušeli jsme si práci hasiče. My jsme zpátky asi tady na začátku, jo, počkej. Fire station, teleport, truhla. Jsme dostali truhlu, nevím, proč jsme dostali truhlu, ale okej. Okay. Jo. Put out all bedroom. Kitchen, living room, fires. Jak jsem udělal už 3. Aha, on to je nějaký rozbitý. Dobře. Lidi, já myslím, že to krásně ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. My se uvidíme ještě tak někdy příště u dalšího videjka. A doufám, že se vám líbila bude akce za hasiče, když teda já bych asi hasičem bejt nemohl. To fakt jako asi reálně ne. To by nedopadlo dobře. No. Dobrý, my se uvidíme lidi někdy příště zase u dalšího videjka. Něčeho jiného a zatím se mějte. Čus. No.